Dobrá a záslužná práce se má ocenit. Toto heslo razí radnice Prahy 1 a proto po roce uspořádala další setkání u příležitosti Dne učitelů. Kantoři se sešli v kostele svatého Františka z Assisi u Karlova mostu. Vnitřní teplota v kostele se sice držela jen lehce nad bodem mrazu, ale o to vřelejší byla přání a díky všem oceněným. Letos bylo vybráno celkem 19 pedagogů mateřských i základních škol. Každý rok oceňujeme a každý rok je čím dál těžší vybírat, protože těch učitelů je samozřejmě hodně. Hodně kvalitních, hodně dobrých, hodně zkušených. Odcházejí některý většinou do toho důchodu a ty mladí zase nedosahují díky té krátké době té profese až takových kvalit, takže je to těžké. Po svém 10letém působení na Malostranské základní škole byl oceněn i Ondřej Bína. Neformální kantor s mnohdy neotřelým a přátelským přístupem nejen ke svým žákům, ale také k jejich rodičům. Udělalo mi to radost, protože svým způsobem jsem v poslední době měl takový pocit, že vlastně nějak tu práci nedělám dobře, tak najednou mi přišlo takové potvrzení, že jo. Myslím si, že to je možná potažmo i zásluha těch žáků, protože ti učitelé nebo ti pedagogové, kteří jsou ocenění, jsou určitě takový ti nejlepší a nejoblíbenější u těch žáků. Takže ono se to jakoby táhne s nima, že to je opravdu si myslím díky těm dětem. Slavnostní náladu v kostele obstaraly dětské sbory ze základních škol Jiřího Guta Jarkovského a Malostranské základní školy. Po jejich vystoupení se otevřela pomyslná brána do síně slávy, kam bylo nominováno 5 zasloužilých pracovníků škol. Slovu učitelé se vyhýbáme záměrně, protože jednou z legend se stala paní Jindra Šusová, donedávna úspěšná a velmi oblíbená ředitelka školní jídelny na Dražického náměstí. Skvělá kuchařka, manažerka a přestože nestudovaná, také výborná pedagožka. A spolu s ní dostala Komenského plaketu i Jana Svobodová. Já jsem vlastně skončila minulý měsíc, takže já teď ještě se tak jako pomalu začínám tedy relaxovat, ale myslím si, že do jisté míry to chybět člověku bude, protože už mnoho let jsem přesluhovala. Já jsem o téhle ceně věděla od paní ředitelky, že budu oceněna a samozřejmě udělala mi velikou radost, protože jsem ve školství strávila 45 let a myslím si, že jsem po celou dobu toto povolání dělala velice ráda. Přestože vyhlašování a oceňování nejlepších učitelů je na Praze 1 už zavedenou tradicí a mladých kantorů příliš nepřibývá, je na mateřských a základních školách naší městské části stále z koho vybírat a úroveň školských zařízení Prahy 1 je na vysoké úrovni.